Další významnou osobností, aktivně působící v psychologickém poradenství na Západočeské univerzitě, je paní docentka Jana Minihová. Dobrý den. Dobrý. Paní docentko, rád bych se vás zeptal, jaké služby vy v rámci psychologického poradenství nabízíte? Jaké problémy jste schopna řešit se svými klienty? Jsme schopni řešit a já konkrétně osobně jsem schopna se s akademickými pracovníky řešit problémy pracovní anebo přímo osobní. Pokud jde o pracovní problémy, tak mohou být výukové, to je hlavně u začátečnických akademických pracovníků. Ty problémy pochopitelně mohou být i vztahové, a to jak mezi kolegy, tak bohužel někdy i mezi šéfem a jeho podřízenými. A pochopitelně, že tady může významnou roli hrát třeba věkový faktor. Tady mám na mysli, že problémem mladých učitelů začínajících může být nedostatek zkušeností a otázka, jak komunikovat se studenty a tak dále. To všechno dokážeme rozebrat a poradit. Pochopitelně, že problémy mohou mít z hlediska věkového faktoru i akademičtí pracovníci v důchodovém nebo předdůchodovém věku, kteří někdy mají pocit, že si s těmi mladými už tak úplně nerozumějí. No a pochopitelně, že k těm problémům může patřit i třeba určité náročné období v souvislosti s kariérním růstem. Vedle pracovních problémů jsme schopni řešit a budeme velmi ochotně s vámi řešit i osobní problémy, a to partnerské či rodinné, otázka problémy s vlastním dítětem a pochopitelně i zdravotní problémy. V současné době máme všichni za sebou velmi náročné období, které vyvolávalo u lidí stres a vedlo často k negativním psychickým stavům, jako je strach, úzkost, ale i někdy deprese. Velmi častým problémem současnosti je takzvaný syndrom vyhoření a učitelská profese patří bohužel mezi ty, které jsou tímto syndromem postiženy nejčastěji, a to od mateřské školy až po vysoké. I s tím se budeme snažit si poradit. Děkuji za vyčerpávající odpověď. Podle vašich slov to působí, že máte jako velmi široký záběr. Mohla byste našim divákům představit své zkušenosti, jaké máte s psychologickým poradenstvím? Dokázala byste je vtěsnat do té odpovědi? Já začnu tím, že jsem vystudovala klinickou psychologii a po promoci jsem 5 let dělala na psychiatrické klinice, a to je úžasná škola života. Jinak 20 let externě pracuji na různých psychologických poradnách, ať už předmanželská a manželská, nebo rodinná poradna, nebo pracovní poradna, která řeší právě to pracovní kariér, otázku pracovní kariéry a podobně. Kromě toho pracuji řadu let jako soudní znalec, a to v oboru klinické psychologie se zaměřením na děti a se zaměřením na dospěláky. A tady bych jenom chtěla podotknout, že převážně se zabývám oběťmi trestných činů, a z rodinného práva je to otázka svěření dítěte do péče jednoho z rodičů nebo do střídavé péče v souvislosti s rozvodovou situací rodičů. No a pokud jde o trestní právo, tak tam dělám především oběti trestných činů, ale někdy musím taky bohužel udělat toho zločince. Takže to jsou moje zkušenosti. Především tady budu ale využívat těch zkušeností poradenských. V skutku jsem se nemýlil, vaše zkušenosti jsou bohaté, odpovídá tomu i vlastně záběr vaší činnosti. V souvislosti s tím mě napadá, že tedy pro každého jednotlivého klienta je třeba užívat různých přístupů a metod.
Dokázala byste přesto vystihnout podstatu vaší práce, ten princip, v čem ano, spočívá? Řekl jste velmi správně, že podle případu potom člověk a podle problému, s kterým klient přijde, tak používá potom těch metod. V první řadě já vždycky zaprvé těm lidem naslouchám, ano, a to naslouchání považuji za důležitý jak diagnostický, tak terapeutický prostředek. A jinak používám takových metod podle toho případu, takže v některém případě prostě toho člověka jenom držím za ruku a dám mu možnost se vyplakat, anebo nějakým způsobem uvolnit to své psychické napětí. Pokud jde o složitější případ, tak používám samozřejmě psychologických technik, jako například racionalizace, kdy člověk se snaží na každé situaci najít nějaké to pozitivní zrnko a nějaký ten pozitivní prvek. A nebo si prostě zdůvodní, že se jinak chovat nemohl, to je hlavně při výčitkách svědomí. Tedy. A snaží se si prostě tu situaci vysvětlit tak, že vlastně se nic tak hrozného nestalo. A hlavně, že to zvládneme společně. Kromě toho existuje ještě důležitá psychologická technika kompenzace. Když se nedaří člověku v jedné oblasti, tak se snaží si to vynahradit nebo vykompenzovat v oblasti druhé. Takže mám problémy v práci, o to více upnu na rodinu a v opačném případě zase tedy si vynahrazuju nějaký nesoulad v rodině, zase tím, že se upnu na práci, na studium a podobně. No a kromě té, tak tomu se říká kompenzace, samozřejmě kompenzace je možno si třeba využít i v oblasti různé zájmové činnosti, sportovní, umělecké a podobně. No a kromě toho existují při hlubších problémech, kdy člověk nějaké prožité trauma vytěsní z vědomí a potlačí ho do podvědomí, tak používám speciálních relaxačních technik, které slouží k uvolnění nervosvalového napětí. Tady nabízím třeba antistresovou masáž, ano. Nabízím třeba hypnoterapii, hypnózu a různé uvolňovací techniky, například nejde o ty názvy Jacobsonova progresivní relaxace, kdy člověk postupně napíná a uvolňuje jednotlivé svaly v těle a tím současně uvolňuje i psychiku, ano. Někdy na to je možné jít opačně, že formou autogenního tréninku, kdy člověk si představuje nějakou krásnou situaci, anebo nebo používám imaginace, kdy si člověk představí situaci, kdy mu bylo krásně, kdy mu bylo hodně dobře, anebo své místečko bezpečí, kde kam za ním nemůže žádné zlo. A tyto techniky působí především na podvědomí člověka a snaží se kromě toho uvolnění nervosvalového napětí, tak se snažím takovéto a kromě aktuálního uvolnění, tak se učím snažím své klienty tyto techniky naučit, protože doma nemají vždycky psychologa po ruce, aby se mohli uvolnit i doma. Zní to velmi lákavě, obzvlášť ta masáž, tedy musím říct. Nicméně jenom z vašich slov takhle to na mě působí velmi uklidňujícím dojmem a mám pocit, tak jako bych vlastně byl v současnou chvíli takovým vaším klientem. Ano. Takže paní docetko, děkuji. Za to vám velice děkuji a chtěl bych se vás zeptat, jestli na závěr byste ráda něco vzkázala našim divákům. Ano, takže pokud se dostanete do nějakého problému,
tak se nebojte se s ním svěřit, nebojte se vyhledat poradenské centrum. Co vám mohu zaručit, a teď jsem zvážnila svůj výraz, co vám mohu zaručit, že je to absolutně diskrétní, protože pro psychologa existuje v rámci psychologické etiky, která je velmi podobná etice lékařské, tak jako je lékařské tajemství, tak je absolutní diskrétnost, tedy existuje psychologické tajemství, takže s čím se svěříte, tak skutečně zůstane za těmi zavřenými dveřmi, s kterými budeme spolu jednat. Ano? To je první věc. A pak bych chtěla ještě říct takovou jednu poznámku, že si všichni musíme uvědomit, jak klient, tak terapeut, že ne všechny problémy jsou řešitelné v daném čase a prostoru. Ano? A co se nevyřeší dnes, tak se třeba dokáže úspěšně vyřešit v budoucnosti, anebo se někdy ukáže, že to zkrátka tak to mělo být. Takže ještě jednou, pokud budete mít nějaký problém, nebojte se obrátit na naši poradnu, a teď mluvím o sobě, takže na mě osobně. Budu se těšit a velmi ráda se vám budu věnovat.